že nejde nahmatat škuly. A budíš smíchy, nebo protože lidi z tvý kruh právě vcípli, nebo protože je tvoje holka tak tlustá, že jí smazali profil ze spolu jízdy. Tak tlustá, že si musí pomoct rukama, aby se dokázala usmát. Ty si musíš pomoct Viagrou, abys to ustál. Tvůj tak si v duchu říká, radši buď sám, což hlavně buď rád.